Takže jde takhle, že skáče takhle žába a uvidí jámu a říká si, nikdo jiný to nepřeskočil, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde žába a říká, když to nepřeskočila žába, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde žába a říká, když to nepřeskočila žába, ani žába, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Plází se takhle ještěrka a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, tak já to přeskočím. Nepřeskočím. Jde ještěrka a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde ještěrka a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, ani ještěrka, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde ještěrka a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, ani ještěrka, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde páv a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, ani ještěrka, ani ještěrka, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde páv a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, ani ještěrka, ani ještěrka, ani ještěrka, ani páv, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde krocan a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, ani ještěrka, ani ještěrka, ani ještěrka, ani páv, ani páv, tak já to přeskočím. Co asi? Přeskočí. Jde krocan a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, ani ještěrka, ani ještěrka, ani ještěrka, ani páv, ani páv, ani krocan, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde krocan a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, ani ještěrka, ani ještěrka, ani ještěrka, ani páv, ani páv, ani krocan, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde štros a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, ani ještěrka, ani ještěrka, ani ještěrka, ani páv, ani páv, ani páv, ani krocan, ani krocan, ani tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde štros a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, ani ještěrka, ani ještěrka, ani ještěrka, ani páv, ani páv, ani páv, ani krocan, ani krocan, ani štros, já to přeskočím, co asi nepřeskočí. Ne, štros a říká, když to nepřeskočila ani žába, ani žába, ani žába, ani ještěrka, ani ještěrka, ani ještěrka, ani páv, ani páv, ani páv, ani krocan, ani krocan, ani štros, tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde tučňák a říká,
když se nepřeskočila ani žába. Ani žába, žába. Ani žába, žába, žába. Ani ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka, ještěrka. Ani páv. Ani páv, páv. Ani páv, páv, páv. Ani krocan. Ani krocan, krocan. Ani krocan, krocan, krocan. Ani čtros. Ani čtros, čtros. Ani čtros, čtros, čtros. Tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Jde tučňák, tučňák. A říká, když se nepřeskočila ani žába. Ani žába, žába. Ani žába, žába, žába. Ani ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka, ještěrka. Ani páv. Ani páv, páv. Ani páv, páv, páv. Ani krocan. Ani krocan, krocan. Ani krocan, krocan, krocan. Ani čtros. Ani čtros, čtros. Ani čtros, čtros, čtros. Ani tučňák. Tak já to přeskočím. Co asi přeskočí. Jde tučňák, tučňák, tučňák. A říká, když to nepřeskočila ani žába. Ani žába, žába. Ani žába, žába, žába. Ani ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka, ještěrka. Ani páv. Ani páv, páv. Ani páv, páv, páv. Ani krocan. Ani krocan, krocan. Ani krocan, krocan, krocan. Ani čtros. Ani čtrops, čtros. Ani čtros, čtros, čtros. Ani tučňák. Ani tučňák, tučňák. Tak já to přeskočím. Nepřeskočí. Letí takhle moucha a říká, když to nepřeskočila ani žába. Ani žába, žába. Ani žába, žába, žába. Ani ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka, ještěrka. Ani páv. Ani páv, páv. Ani páv, páv, páv. Ani krocan. Ani krocan, krocan. Ani krocan, krocan, krocan. Ani čtros. Ani čtros, čtros. Ani čtros, čtros, čtros. Ani tučňák. Ani tučňák, tučňák. Ani tučňák, tučňák, tučňák. Tak já to přeletím. Nepřeletí. Jde takhle moucha a... Ne, to jde moucha, moucha a říká, když to nepřeskočila ani žába. Ani žába, žába. Ani žába, žába, žába. Ani ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka, ještěrka. Ani páv. Ani páv, páv. Ani páv, páv, páv. Ani krocan. Ani krocan, krocan. Ani krocan, krocan, krocan. Ani čtros. Ani čtros, čtros. Ani čtros, čtros, čtros. Ani tučňák. Ani tučňák, tučňák. Ani tučňák, tučňák, tučňák. Ani moucha. Tak já to přeletím. Nepřeletí. Jde moucha, moucha, moucha. A říká, když to nepřeletěla ani žába. Ani žába, žába. Ani žába, žába, žába. Ani ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka, ještěrka. Ani páv. Ani páv, páv. Ani páv, páv, páv. Ani krocan. Ani krocan, krocan. Ani krocan, krocan, krocan. Ani čtros. Ani čtros, čtros. Ani čtros, čtros, čtros. Ani tučňák. Ani tučňák, tučňák. Ani tučňák, tučňák, tučňák. Ani moucha. Ani moucha, moucha. Nepřeletí. Tak já to přeletím. Nepřeletí. Jde lev. A říká, když to nepřeskočila žába. Ani žába, žába. Ani žába, žába, žába. Ani ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka. Ani ještěrka, ještěrka, ještěrka. Ani páv. Ani páv, páv. Ani páv, páv, páv. Ani krocan. Ani krocan, krocan. Ani krocan, krocan, krocan. Ani čtros. Ani čtros, čtros.
Ani štros, štros, štros. Ani tučňák, ani tučňák, tučňák. Ani tučňák, tučňák, tučňák. Ani moucha, moucha. Ani moucha, moucha, moucha. Tak já nebudu takovej debil, když to oni nepřeskočili ani nepřiletěli a obejdu to.